si mohla zabít killera. Já vím. Jo, jde, ale je to hodně těžký. Je, jo. To muselo většinou být naraz, ne lidi? Já jsem viděla teda jenom tři replaye z té hry. Já vím, jak se to dělá. Já ten postup přesně znám, ale musí na to být tři lidi minimálně. Ty patky čenáctý od toho, že jsi tam. Jo. Mm-hmm. Ale musím, že... Říkám, tři lidi jsou na to potřeba, minimálně. A jeden to... musí být ženská. Fakt, jde k nám, jo. Most painful. Protože první krok, to může udělat kdokoliv, je prostě Jasona praštit tak, aby mu sebral masku. Tadlá idioté. Potom druhej musí hrát za ženskou, musí najít to jeho doupě, sebrat tam ten šedý svetr. Získáš schopnost ho zmrazit. A potom třetí, ten musí ovládat Tommyho Jarvise, kterýho je potřeba ještě tam nejdřív přivolat. Tak ten ho může zabít. Ale jenom on to může dělat, jenom ten charakter. Potřebuji nějakou kooperaci tady. Už nemám nic totiž. Děkuju, Devonko. Kerek, dostaň. Nejde. Kde stala, dělala? Vrátím se k tomu genu, jak jsme opravovali. Já tady běhám a mám to rádi v tom šiku, ale já nevím. To je z mu kostky. Já mám za sebou, aha, já jsem píču s tím. Já už budu mít opraveno. Já ho nevidím, já pořád čuji, že má ta na to fobii. A má možná i ruinu. Hej, ty vlastně když máš trackly medna, tak ty nemůžeš tornet, jen palety. Ne. Sama ani nevěděla, že v trojkole nemůžu vrtnout palety. Ne, můžeš, brožej. Když ti dá abilitku, tak nemůžeš jumpovat palety. Jo, já si říkám právě. To už vůbec nevá. A to asi mám ten čas, takže... Tak se koukni, kde máš hák, pověš mi hned tady a... Jo, jdi. On bude asi po nás. A tak ne. Nebo jo? Jo, už jde záma. Teď kdo to odpálil? A kde k tomu, kdy byl s váma opravoval? Zraněnej, Láďa. Šerom k němu. Já jdu si hrát. Já potřebuji ještě třikrát vyhlát. Jo, dělej. Vyhluješ mi, prosím. Jo. On jde sem, to je... Zrhni, ať mám safe. Chceš safe? No, už se mi to ukázalo. No, vždycky, když je úkol na vyhlátnutí, tak musí být safe. Krásný. Ty asi, když máš mrtky, tak máš v něm syringe, tak to by se nevěděl. Tak se jenom k tomu genu tady. Tak já tady to taky nemám hnutně. Ou, škoda. Já jsem chtěla baterka safe, ale byl jsi to dolek. Vím, jak nás to byla vždy skočit, to se nepovedl. Myslím, některý dvěma, co spravuju, určitě tam hned bude. Tak ne, jde na druhou stranu. On jde do středu a bude na baletku. Jo, už jde. Teď byla bomba. To je dobrý, že ho slyšíš, jaký nabíjí. Já ho i vidím. já tam tady. Mám kidra, takže já ho i vidím. V mainu máš hack, jo. Tady chodí pro okolo toho. Krásný, lepě. Chtěl jsi říct, všechno má basement. Ne, v mainu má basement. Tak jsme doma. Tohle hantí, že jo? Je to někdo pro Reda nebo pro něma mít? Já už budu stragovat. Jo, to ještě stíháš. V basementu je mapa. Mapu běž. Ty píčo, vole! Kam? Já běžím vedle něho, doslova. No prosím, není staré, Adam. Jakoby to moc nevím, já jsem tady milý to. Hodí mě, píčo.
A můj... Jo, tak jsem mi hodil exhaust, nepoužil jsem mi radar. To je fajn, vole, si nespadl. Mě jsem mačkal, ty vole. Kurva drát. To byla práce. No, mám recover. A len si mě tady pošahej. Ký. Takže dobře, kdo tam bude, jak to tady dělá Kelly? Já tam jdu, protože já si chci asi aktivovat Deliverance. Ale on je to jo, on je tunelář, on bude potom, který ho jsem dal zátku. Jenom oznamuju. Že je úplně jedno, že půjdeš přede mnou, že půjdeš první, on tě nechá projít a pak mě mě, takže... Jenom bych si počítal. A někde tady je, podle mě, to víš. To je kriplo. Nevrací se k tomu k mainu, to je píčku. No, on ho bude tempit. To už stejně nestíhám, on bude mrtvý. Já nevěděl, že Gepi vždycky jako vyšel někam jako někam. Mami! Tam ho zaprlí! Jo, bez... Ne, prostě kámo, já jsem to pár tu nestihl schodit. To bude nám tomu samou, taky počít, že ano. Protože nahradové stále dosti zahovno. Má overcharge. Já jsem tak strašně zraněný, to je strašný, to vole. Ale o tolik. Jde po mně. Lučko, co ty hlasy? To je strašný. To je ten tvůj perk? No já slyším nějaký hlas, když koupám na tebe. Není to tím, že máte. Ha, nějak se mu nedaří mě trefit těma šokama. No, ale tímhle mě trefil krásně. No a to sklopám. Tam na ten samej hák. Taká úžasná hra to byla. To jo. Skutku jsem si ji užil. Skutku jsem si ji užil. No, aspoň jste to spravili. Ale tak stejně je to hlavně. Já tě dám bývil, jo? Jo. Víš, tak nás zemí léka. Tak já si uvenu. Ono má i injekci. Já mám, no, injekci. Vede lidský gen možná na půlce. No, to šlo, to je celkem hovno, že on tam bude určitě kempit. Tady nějaký nakrpávání. Tam krčí. My se tu krčíme oba. Tak ten kdo stojí. Vládě. Au. A on půjde po mně. Tak jo, sundej. On vykašlal se na mě. No, on se uláděl.
Ale starý známý autobus. Ale můj dead heart zase se natáčku pozdě. Tady otevřu bednic na budu mít štěstí. Tak je zvukulat měla deliverance, ale má strach, protože ten deliverance je takzvaně kopí. Podle mě má barbecue, nebudu kecat. Jsme mrtví. Oh, to bylo dobrý. To je skvělá, kámo. No nevadí, ale budu mít aspoň save, když zdrhneš. No on jde po mně, takže uteč. Kámo, co mám tady v té části mapy dělat? Mám splněno, díky. To je nevím, měl jsem se tady dohaj, že tohle paní opravdu. To je true. Najdeme, ale ještě jeden člověk umří. To bylo rychlý. No to budu teď já. Akorát já nenašel klíč, takže... Ale já to tady a mám červenou mapu. Já tě neviděl, no. Jo. Červenou mapu. Ty píčo, to mě pojeb. Použij tu mapu, jestli můžeš. To vlastně ty se můžeš osvědět. Já jsem umřel. Řekl si uvedu té vody. Kam šel v tobě? Ale když je vrtla, nebudu. Tak to ani píčo. No, to... A Lucka žije. Teč. Teč. Lucka žije, dej mě heč. Už si splynem. Já bych řekl, že bude v baráku. To nemyslím. A tady. Chce ještě hýlky. To je skoro rank. A. Víš kolik jsem do těch bodů? 4. Fakt jo. Prostě 4. Já jsem byl v půlce od toho, abych jde rank. Jsi v půlce. Zlesto. Čurky praskneme dnes, a ty tam nebudeš mu skočit. Mám mi drsko. Bavila mě ta hra, takže jo. To byla bitter murmura. Ha ha ha.